Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Dobrý den, vážení a milí posluchači, milá rodino, vítám vás u zpráv, které vysíláme ze studia Kladno. Dnes máme 18.12.2020 a vy v první části Bleskových zpráv uslyšíte několik aktualit, poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženky Weitingerové a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. A když nám zbyde čas, tak se dáme ještě jednu chuťovku z CZ24. Máme tady první aktualitu. Očkovací látka proti COVID-19 by měla dorazit do České republiky 26. nebo 27. prosince. Do konce roku pravděpodobně přijde víc než původně avizovaných 10 000 dávek. Ministr zdravotnictví Jan Blatný to řekl na tiskové konferenci po návštěvě Ústřední vojenské nemocnice v Praze. Premiér Andrej Babiš, který byl na prohlídce s Blatným, na tiskovou konferenci nedorazil. Kolik lidí je rozhodnuto, aby se nechalo dát vakcínu od firmy Pfizer? 40%, 20% prý je ještě nerozhodnutých a 40 dalších procent už je rozhodnutých rozhodně ne. Sněmovna schválila státní rozpočet. Schodek má být 320 miliard korun. Sněmovna schválila tento rozpočet na příští rok. Se schodkem 320 miliard korun nehrozí tak rozpočtové provizorium, které by nastalo, kdyby sněmovna rozpočet nepřijala. Pro rozpočet menšinové vlády ČSSD a ANO hlasovala i KSČM, která svoji podporu podmiňovala odebráním 10 miliard korun z rozpočtu ministerstva obrany. Sněmovna tento přesun dílčím hlasování schválila, což vyvolalo vlnu kritiky ze strany opozice. Rozpočet nyní dostane v podpisu prezident. Po dvou důležitých informacích se podíváme na výběr ze svodky od Boženky Weitingerové, který je ze čtvrtka 17.12.2020 z nočních hodin. Ukrajina se chce stát hlavním spojencem USA v černomorském regionu. Podle slov vicepremiérky Olgy Stefanišinové hraje v regionu Ukrajina důležitou roli. Senátu USA jsou přesvědčeni, že sankce zabrání spuštění Severního proudu 2. Nedávno Senát schválil vojenský rozpočet, na který chtěl prezident Donald Trump uvalit veto. Američtí senátoři se pohádali na zasedání o ruských v uvozovkách dezinformacích. Republikánský senátor Johnson emotivně a zvýšeným hlasem znovu obvinil svého kolegu ze lži. Chudoba, válka a korupce. Co si asi Evropané myslí o Ukrajině? Výzkum se dělal mezi Ukrajinci, kteří byli dotazováni na svůj názor o pověsti Ukrajiny v Evropě. Ve Světové zdravotnické organizaci informovali o riziku nákazy koronavirem prostřednictvím potravin. O podrobnostech mluvil expert WHO za bezpečnost potravin Peter Hojskov. HIV, obrna a smrt. Vakcína od společnosti Pfizer BioNTech může být nebezpečnější než samotný COVID-19. Výrobce sporné vakcíny se přiznal k vážným problémům. U
Ukrajina opět na hranici drsného Majdanu začaly protesty kyjevských podnikatelů, které vyústily ve srážky s policií. Šéf Doněcké republiky, my jsme ruský Donbas a zůstáváme věrni zvolené cestě, budujeme stát pro sebe, pro své děti a nyní určujeme vektor vývoje, kterým se budou řídit i další generace v Doněcké republice. Tichanovskaja začíná úkolovat Evropskou unii. Není to trochu předčasné? Běloruská hospodyně Světlana Tichanovskaja se v Pobaltí stala hvězdou pro západních politiků, vyčetla Evropské unii pasivitou vůči Bělorusku a Lukašenkovi. V Sýrii a Iráku začíná nová válka, dvě armády jednoho národa se vzájemně zabíjejí, obě strany disponují plnohodnotnými armádami a všem pomáhají Američané. Nad Běloruskem visí děsivá hrozba, může sklouznout k ukrajinskému scénáři, protože odchází starší generace, která má zkušenosti jak s nacismem, tak i s sovětskou dobou. Dnešní mládež z nějakého nepochopitelného důvodu nectí jejich zkušenosti a řítí se do pasti ukrajinského typu. Státní departmán USA. Budeme schvalovat další a další sankce proti severnímu proudu 2 až do jeho úplného zastavení. Zabránění výstavbě plynovodu bude hrát klíčovou roli ve zlepšení americko-ruských vztahů. USA označili odpálení bulavy za ochutnávku konce civilizace. Bulava je mezikontinentální balistická raketa námořního typu v rámci odpalovacího zařízení D-30. Čína si přivezla půdu z měsíce. Postavila se tak do řady vedle Sovětského svazu a USA. Mimochodem přibývá lidí i institucí, které pochybují o letu a přistání Američanů na měsíci. Biden jmenoval ministrem školství transgendera jménem Charlotte Clymer. Bývalý voják se stal v uvozovkách ženou a udělal politickou kariéru. Ve Španělsku proběhla obrovská razie proti v uvozovkách ruské mafii. Akce byla největší za posledních 10 let. Pikantní je, že zatčeni byli sami Ukrajinci. Tak buď se jedná o ukrajinskou mafii, nebo Ukrajinci jako národ neexistují a jsou řazeni k etnickým Rusům. Mistřik, kteří dokáží obnovit a zrestaurovat hodiny Notre Dame, se našli až v Petrohradě. Paříž se obrátila na vedení petrohradského hodinářského podniku Raketa. V Čečně došlo k útoku na stanoviště silniční policie. Zdroje uvádějí, že dva bandité byli zlikvidováni odvetnou palbou. Koronavirus v Rusku. Celkový počet nemocných od začátku epidemie se blíží k 2,8 milionu osob. Chybí důvěra. Egypt posílil kontrolu PCR testů ukrajinských turistů. V případě vzniku pochybností o pravosti testu si egyptská strana vyhrazuje právo a provedení opakovaného testu. Ukrajinská armáda uskutečnila masivní úder proti Doněcké republice. Nepřítel použil těžké zbraně zakázané minskými dohodami. Francouzský prezident Macron se nakazil koronavirem v souladu s platnými hygienickými pravidly, která jsou pro všechny stejné, bude prezident v izolaci. Budeme zvyšovat pomoc Donbasu, řekl Putin v rámci přímé linky jako odpověď na otázku o osudu minských dohod a perspektivách urovnání konfliktu v Donbasu.
Neočekávaný zvrat. Bývalý Porošenkův spolupracovník David Žvania žádá, aby mohl v Hágu vyprávět vše o Majdanu a postupu nové moci v čele s Porošenkem, požaduje ale záruky bezpečnosti. Máte na to 5 dní, Kyjev dal Rusku ultimátum pro zprovoznění hraničního přechodu v Luganské republice. Po jeho vypršení se v uvozovkách o to postará ukrajinská strana. Po stížnosti Putinovi na nevyplácení mest zdravotníkům se do věci vložili vyšetřovatelé. Vyšetřovací výbor Murmanské oblasti a regionální ministerstvo zdravotnictví už zahájili prověrku a gubernátor oblasti honem nahrál videovýzvu. Nepřítel útočí, ale velmi rychle dostává příslušnou odpověď. Vyostření situace v Donbasu, palebná aktivita nepřítele byla potlačena a ozbrojenci ukrajinské armády přišli o dron. To nebyl čaj. Putin na otázku novinářů, co bylo v té bílé skleničce, ze které prezident pil, odpověděl, že to byl odvar ze sibirských bylinek. Arbitrážní soud zakázal Rusku vystupovat na mezinárodních sportovních soutěžích. Ohroženo je i konání mezinárodních šampionátů na území Ruska. V Polsku našli mrtvého Ukrajince vedle shořelého auta. Na západě Polska byl nalezen mrtvý 47-letý občan Ukrajiny. Ruské rakety jsou nezranitelné ze strany americké protiraketové obrany, říká Murachovský. Dříve prezident Putin prohlásil, že americký systém protiraketové obrany není pro nové ruské zbraně žádnou překážkou. Ukrajinský minister zahraničí se naštval na Lavrova, který se s ním odmítá setkat. Podle svých slov je kdykoliv připraven k rozhovorům s Lavrovem. Anatolij Čubajs informoval o úspěších i neúspěších Ruska v oblasti energetiky. Zvláštní představitel prezidenta Ruské federace poznamenal, že Rusko začalo budovat svou klimatickou politiku. Oddíl dětí zmizel v jeskyni nedaleko Moskvy. Záchranářům se podařilo najít jen instruktora speleologa. Ten oznámil, že v jeskyním systému je 8 dětí a 1 dospělý, tedy rodič jednoho z dětí. Nakonec se podařilo všechny najít a nedošlo ani k žádným zraněním. V Polsku byl zatčen Ukrajinec za dvojitou vraždu spáchanou před 26 lety. Vyšetřováním se zpočátku zabývali místní policisté, poté se zapojil Interpol. Případ pak skončil v archivu. Ukrajina dostane vakcínu jako jedna z posledních, píše The Economist. Ukrajina má podle podepsaných kontraktů možnost získat vakcínu pro imunizaci 2,1 milionu osob. Putin srovnal možnosti současného Ruska se situací v 90. letech. Tehdy se zdálo, že na konci tunelu není vůbec žádné světlo. Došlo k zajetí rukojmích, ve Francii jsou hlášeni zranění. Policie s únoscem zatím jedná. Ve státní dumě odpověděli na prohlášení o Rusku, které předvádí na britském zadním dvorku. Nedávno ve Velké Británii prohlásili, že nejvážnější hrozba v euroatlantickém regionu vychází pochopitelně od Ruska. Poslanec Balbek prohlásil, že Velká Británie přece nějak musí ospravedlnit svou trvalou přítomnost v Černém moři. Tolik zprávy od Boženy Weitingerové a my se posuneme dál.
této části se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Příspěvek má název Falšování prezidentských voleb přístroji Dominion prokázáno u soudu ve státě Michigan. Po měsíci a půl procedurálních sporů o tom, jestli je možné u soudu prověřovat volební podvody, došlo včera k zásadnímu průlomu u soudu ve státě Michigan. Počátkem prosince nařídil soudce 13. obvodního soudu Kevin Alzheimer forenzní prověrku sčítacích strojů firmy Dominion. Soudní znalec v oboru informačních technologií Russell Ramsland Jr., kterému soud prověření volebních přístrojů uložil, před několika dny odevzdal posudek, v němž prokázal, že sčítací stroje použité při volbách sloužily k přeměně hlasů odevzdaných voliči pro úřadujícího prezidenta Donalda Trumpa na hlasy započítané sčítacím systémem pro kandidáta v uvozovkách demokratické strany Joe Bidena. Včera uplynula lhůta pro vyjádření k tomuto důkazu, kterou soudce vyměřil michiganskému volebnímu úřadu. Odpoledne proto zrušil soudní plombu, která během této lhůty dočasně znemožňovala zveřejnění informace o prokázání volebních podvodů. Ze zprávy o forenzním vyšetření sčítacích strojů včera citovala síť amerických lokálních novin The Epoch Times v článku, který popisuje peripetie, které vedly k tomu, že před soudem byly konečně prokázány masivní podvody, uvádí i závěry znaleckého posudku, které jsou pro firmu dodávajícího sčítací stroj zdrcující. Volební systém Dominionu je záměrně a účelně navržen s vrozenými chybami, aby vytvořil systémové podvody a ovlivňoval volební výsledky. Systém záměrně generuje enormně vysoký počet chyb při hlasování. Elektronické hlasovací lístky jsou poté předány k posouzení. Úmyslné chyby vedou k hromadnému posouzení hlasovacích lístků bez dohledu, průhlednosti a auditu. To vede k volebnímu podvodu, konstatuje počítačový expert ve svém posudku pro soud. V závěru zprávy odpovídá na otázku položenou soudem ohledně integrity voleb hodnocením, podle nějž výsledky okresu Antrim neměly být certifikovány. Po zrušení soudního zákazu nahlížet do znaleckého posudku soudní znalec odpověděl na otázky Epoch Times. Z jejich článku si dovolím citovat vysvětlení, které znalec poskytl k posudku, který je z větší části o technickém popisu problémů. Na základě našeho vyšetřování studie jsme dospěli k závěru, že volební systém Dominion by se neměl v Michiganu používat, řekl soudní znalec Russell Ramsland Jr., který je spoluzakladatel v USA známé firmy zabývající se bezpečností IT systému Elite Security Operation Group. Podobné forenzní prozkoumání volebních přístrojů Dominion nařídili i soudy ve státě Arizona a Georgia. Znalecké ústavy na nich ještě pracují. Podle soudního příkazu by měly předat posudky ve lhůtě do konce letošního roku. Ve státech Pensylvánia a Wisconsin tým Trumpových právníků usiluje o to, aby tamní soudy rovněž nařídily znalecký přezkum volebních přístrojů. Zatím však čelí právním obstrukcím státní správy, která se snaží znemožnit nezávislé prověření funkce volebních strojů. Zveřejnění výsledků forenzního přezkumu volebních strojů přivítal úřadující prezident Donald Trump. Hlasovací stroje Dominion jsou katastrofou pro celou zemi. Změnili výsledky voleb. Tyto falešné výsledky jsou nyní již neudržitelné, prohlásil Trump. V důsledku prokázaných podvodů podle něj nakonec dojde k tomu, že soudy budou muset volební výsledky prohlásit za neplatné. O tom, kdo bude po 20. lednu 2021 úřadovat v oválné pracovně Bílého domu, tedy s velkou pravděpodobností, bude rozhodovat Kongres USA. A nyní zde máme slíbený bombónek od Petra Hájka z CZ24.
Vakcinační ofenzíva jede naplno. Uzavřeni v kruzích. Sputnik zas první. Lépe umřít na AIDS či alergický šok. Antigenní masovka jako příprava. Proč u nás Američané testují svou vakcínu na Slovanech? Hlavu vzhůru. Tolik titulek. Petr Hájek konstatuje, že nejde o začátek konce, ale spíš konec začátku a přináší důležité informace o tom, proč právě u nás chce americká firma vyrábět miliardy vakcín. Zavírají nás v kruzích vakcinační kampaň, hned druhý hlavní plán v uvozovkách operace Korona po odstranění Donalda Trumpa a s tím souvisejícím politickém a ekonomickém v uvozovkách přeformátování světa se právě rozjíždí na plné obrátky. Masové předvánoční antigenní testování je toho u nás příslovečnou overturou. Hlavní média, která jsou prakticky všechna v rukou miliardářů, spojených pupeční šňůrou se Serešem, se do toho vrhla přímo po hlavě. Zdá se jim totiž, že vláda v tomto směru koná málo. Jednak veřejnost prý pořád ještě málo straší a především málo v uvozovkách bojuje proti dezinformacím, tedy stále ještě prý nedostatečnou cenzuru informací o tom, co vakcíny západních firem skutečně obsahují, jak jsou nebezpečné a jaká je jejich faktická role v tomto permanentním dramatu končícího roku s fatálními 22 v záhlaví. Podtitulek Sputnik zase první. O vakcínách ruských nebo čínských nemá smysl vůbec uvažovat. Přes novou železnou oponu se k nám přes Brusel nedostanou, až na výjimky, jako je Maďarsko či nově pobrexitová Velká Británie. V principu jsou samozřejmě všechny vakcíny špatně. Lze však s vysokou mírou pravděpodobnosti předpokládat, že jak Rusko, tak Čína nemají zájem likvidovat svou vlastní populaci podle Gatesova plánu. Stojí na druhé straně globalistické barikády, proto je u nás okázale ignorujeme. Třeba takový velký vakcinační propagandista, soudruh Neff, na svém, tedy stále více neviditelném psu vyhlašuje rychlé vytvoření životu nebezpečných západních vakcín za úspěch rovný přistání Američanům na měsíci. Nechme teď stranou, zda Američané po měsíci skutečně chodili, ale to srovnání s někdejšími vesmírnými závody východu a západu je vlastně inspirativní. Podle posledních zjištění má totiž ruská vakcína Sputnik 5 účinnost prakticky 100% a byla vyrobena a aplikována jako první na světě. To je ovšem zajímavé pouze pro země mimo EU. Maďarsko, které Sputnik testuje a bude jej asi i vyrábět, lze za takovou v uvozovkách neformálně již považovat. A také po brexitové Británii náhle vůbec nevadí oficiální téměř válečné v uvozovkách nepřátelství vůči Rusku a chce s jeho pomocí spolupracovat na dokončení své vlastní takzvané oxfordské vakcíny. Je to podobné, jako když Spojené státy sice vyvolaly s Ruskem další studenou válku, ale v uvozovkách vozit se dlouhé roky na jeho raketách k mezinárodní vesmírné stanici nepohrdali. Proč to Rusko dělá? Jen na jinou analýzu, kvůli pár milionům bezcenných dolarů určitě ne. Podtitulek Lépe umřít na AIDS či alergický šok. Vakcinační operace se tedy právě naplno rozbíhá. Původně americká, dnes globální, farma Ober Pfizer ve spojení s německou BioNTech jsou pochopitelně na čele v uvozovkách dodavatelů, které v mnoha miliardových objemech již nakupuje Brusel. Tato údajně dokonale odzkoušená vakcína hned v prvních dnech stála v Británii málem životy, údajně jen 2 lidí a nyní další v USA. Nic se však prý neděje, jen si ji nemají nechat aplikovat alergicky v průměru asi 60% populace. Mimochodem, jeden z důsledků předchozích vakcinací dětí právě tak jako závratně celosvětově stoupající počet autistů. Proč to vůbec pustili ven? Chybička se vloudila,
Vláda chtěla ze zahájení mordýřského vstřikování cizorodých látek do těla v uvozovkách odsouzenců udělat vakcinační show. Všude byli novináři a kamery, aby jásavě podpořili správné rozhodnutí. Vložit své zdraví a životy do rukou farmabiznisu spojeného s nedůvěryhodným státem, proto se to utajit nepodařilo. Stejně jako v Austrálii, kde na očkovaní dobrovolníci vykázali protilátky na HIV. AIDS prý nedostanou, zítra jistě ne. Za měsíc, dva s nimi ovšem žádná média hovořit nebudou. Ono je to docela logické. Koronavirus vyvinutý v USA a Kanadě je ze stejné řady jako předchozí výrobky MERS, COV, SARS-CoV-2 a ostatně právě HIV, se kterým se k uvozovkách boji na omezení populace planety startovalo. Podtitulek: proč asi právě Slované? Tyto a další případy jsou relativně známé. Proběhly i mainstreamem jako důkaz, že v uvozovkách o problémech nemlčíme. Teď už ovšem plně nastupuje doba vakcinační, takže se o dalších již nedozvíme a už vůbec ne, jaký je další osud těch, kteří na propíchnutí těla dutou jehlou, kterou pak proudí do organismu v podstatě neznámý mix chemikálií, kovů, nových genetických v uvozovkách informací a dalších nepřirozených látek, bezprostředně šokově zareagují. Ono totiž o tohle zase tolik nejde. Podstatné je, co následuje ve středně a dlouho dobém výhledu a jaké naprogramované nanočástice se ukrývají v pozadí a co s nimi a jejich pomocí s očkovanými v uvozovkách režiséři později mohou činit. O tom víme jen málo, nebo skoro vůbec nic. Skoro nic také nevíme o firmě Novavax, která má u nás v bohumilském závodě vyrábět americkou vakcínu. O níž rovněž v podstatě nic nevíme, v několika miliardách kusů. Víme pouze to, že před pár týdny ji navštívil Andrej Babiš s Romanem Prymulou, přičemž firma již požádala SÚKL o povolení provádět na českých občanech testy. Je to trochu zvláštní, protože druhá složka vakcíny se bude vyrábět ve Švédsku, ale na Švédech se testovat nebude. Nejspíš ne proto, že v této zemi doširoka otevřené muslimským migrantům již moc originálních Švédů nenajdeme. O etnicitu přitom při uvozovkách testech této vakcíny opravdu jde. Jak nás informoval vysoce postavený a dobře informovaný zdroj, Česko si Američané vybrali právě proto, aby na pečlivě vybraném vzorku otestovali reakci slovanského etnika. Proč asi? Již od začátku jsme v protiproudu informovali, že vývojová konstrukce nového koronaviru v laboratořích měla etnické varianty. Podrobnosti v knize Úder. Tři původní kmeny, označuje je A, B, C, které byly na počátku epidemie rozšířeny v USA, Číně, Německu a Itálii, měly specifika na asijské, černošské a běložské v uvozovkách příjemce. Nyní tedy zjevně dochází k další ještě v uvozovkách jemnější etnické variantě, kterou má vakcinace způsobit. Dohlédnout na to, jaké by byla pouhá spekulace, ale v uvozovkách gejtovské zkušenosti s aplikací vakcín na různých etnicích, jako je Afrika, Indie a tak dále, dávají tušit. Podtitulek: ohlušení. Dnes u nás začala první masová příprava na vakcinaci v podobě dobrovolného antigenního testování. Zdraví lidé se ve velkém počtu na testy objednávají a lze se jen dohadovat o jejich motivaci. Obecně jsou však zjevnými oběťmi v uvozovkách vakcinačního rachotu, který se nyní rozlévá po celém světě. Masové testování je jeho v uvozovkách lokální příprava. Je věcí každého, proč to potřebuje, proč chce být zaveden do systému, který ho už nikdy z pařátů nepustí. Obecně totiž cinknuté průzkumy zjišťují jen asi 40% odhodlanost
uvozovkách ohlušených více než 10měsíční propagandou, tedy těch, kteří údajně jsou rozhodnuti dát se očkovat. Větší skepsy, ve skutečnosti rozumnost, v Evropě vykazují snad jen ve Francii, ale věřte průzkumům, které jsou jen jednou z propagandistických pák vakcinačních armád. Zdaleka přitom totiž nejde jen o astronomické zisky farmaceutických firem, i když je to jistě rovněž důležité, takový biznis tu ještě nebyl. Už například víme, že jen zmíněný Pfizer a Moderna budou v příštím roce inkasovat nejméně 32 miliard dolarů, což je asi 700 miliard korun. Půjde to tedy do nejméně jednotek bilionů. Existuje asi tucet firem, které budou různě modifikovat látky vyráběné v uvozovkách náš Novavax mezi nimi a na v uvozovkách na trh vrhat miliardy dávek. Podtitulek oprávněné obavy. Armády vakcinačních propagandistů teď mají hlavní úkol dohnat vlády k tomu, aby operace proběhla v co nejkratších termínech, co nejrychleji. Proto ti naši spílejí Babišově kabinetu, že se málo připravuje, že třeba na rozdíl od Německa, kde již mají, jako vždy, perfektně připravená vakcinační centra, u nás zase v uvozovkách zaostáváme. Smysl toho spěchu je jednoduchý a má dva cíle. Jednak je zapotřebí rozšířit vakcínu dostatečně rychle, aby, a to jsou vysoce oprávněné obavy, až se začnou projevovat první nepříznivé důsledky vakcinace na lidský organismus, nebylo cesty zpět. Druhý pak, aby někdy v květnu až červnu bylo možné operaci COVID-19 víceméně stopnout s vítězným výkřikem hle, co dokázala spásná vakcína. Virus by totiž v té době tak jako tak již ztratil patřičnou virulenci a začal by sám od sebe chcípat. Těžko by pak bylo možné pokračovat v masivním proočkovávání zbytku populace. Lidé musí žít v představě, že to způsobila vakcína, protože v laboratořích se již připravuje další v uvozovkách pandemie, k níž byla tato teprve generální zkouškou a v uvozovkách skypřením půdy v tělech očkovaných. Teprve po ní či s ní začne další velký útok, který již kejtovské elity signalizují úder elektronický, či jak oni to nazývají, cyber. A k tomu, aby v uvozovkách správně masově reagovali, již musí být lidé vytrénovaní a připravení tělesně i mentálně. Podtitulek Hlavu z hůru. Ale tam ještě nejsme. Teď se bojuje teprve v prvním dějství přípravy na omezení světové populace na zlatou miliardu otroků. Započatá vakcinace nepochybně narazí na řadu obtíží. Nikdy se dosud v celosvětovém měřítku takový plán tak rychle nerealizoval a je fantastické sledovat, jak málo stačí, aby v uvozovkách masy poslušně vykročily směr propast. Zatím. On totiž nejenže žádný plán nikdy nevyjde tak grandiozní zvlášť, ale lidská populace je víc než jen součet všech jejich jednotlivých členů a individuální bytost je víc než to, jak ji popisuje současné nejrozšířenější náboženství západu, zvané věda, která její duchovní a transcendentní rozměr zcela ignoruje. Nebo možná zcela ne? Proč by jinak Američané přijeli do Čech dělat vakcinační pokusy speciálně právě na Slovanech? Že by jim snad vrtalo hlavou jedno v uvozovkách vědecky neuchopitelné proroctví? Ne, ještě není konec. Možná jde naopak spíš o začátek a oni to vědí, nebo alespoň tuší právě teď, když v uvozovkách adventu již nakrátko, jak praví náš velký básník, jen se prostě každý musí rozhodnout. Mnozí sklopí hlavu a přijmou to, mnozí ne, pro ty platí nepodvolit se. Hlavu vzhůru. Tolik celý článek od Petra Hájka, zdroj protiproud.cz,
převzal CZ24. Vážení a milí posluchači, to byl poslední příspěvek dnešních Bleskových zpráv. Se studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a rovněž pěkné prožití víkendu. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.